Takže dobrý den, jmenuji se Andrea Kubernátová, jsem předsedkyně Energokomunity Plzeňsko a zároveň jsem předsedkyně místní akční skupiny Masrad Buza. Já bych vám jako první chtěla vysvětlit, co to vlastně to slovo Enerkom vlastně znamená. A zároveň i vám pověděla, co ty Enerkomy jako takové mají za cíl v rámci této problematiky sdílení komunitní energie dělat do budoucna. Takže Enerkom jako takový je energetická komunita. Máme většinou takovou tu právní formu na rozdíl tady vlastně od kolegy, tak jsme zapsané spolky. V celé České republice už nás je 20. První takový ten velký průkopník byl Enerkom Opavsko s panem Jiřím Kristem a my jsme úplně ten poslední, který vznikl vlastně v říjnu minulého roku. Stejně tak, jak už pan Pašek vlastně řekl, co ta komunita má vlastně dělat v rámci družstva, tak u nás je to úplně to samé. Hledáme na jedné straně výrobce, na druhé straně hledáme spotřebitele a samozřejmě chceme, aby oni byli sami zodpovědní za to, jakým způsobem budou se svojí energií nakládat. A zároveň je tam vlastně ještě taková ta vyšší sféra a to hledáme v území i obnovitelné zdroje energie, tak abychom mohli té komunitě pomoct, jak už vlastně třeba fotovoltaikou nebo potom je doplnit něčím, co nám vlastně pomůže, jak už vlastně tady bylo řečeno, i třeba v době, kdy sluníčko nesvítí. Samozřejmě nám velmi pomáhá i například Ilex OZ2, protože potřebujeme nějakým způsobem nastavit pravidla fungování této komunity, tak abychom opravdu našli ten krásný soulad, kdy například lidi z SVJčka společně i s rodinnými domy mohli najít nějakou tu souhru, tak aby mohli fungovat a všechno bylo na spravedlivé bázi. Co se týká toho, proč jsme se do této vlastně problematiky, abych řekla pravdu, vrhnuli po hlavě. Jedna věc je, chtěli jsme si vyzkoušet, jakým způsobem zvládneme Flex OZ2 v praxi. Dále v našem území už od minulého roku vidíme, že se nás osloví větší a větší firmy, které za nimi vidíme, že jsou tam nekalé praktiky k tomu, aby se obohatili právě na téhleté myšlence sdílení komunitní energie. Navazujeme i na dlouholetou spolupráci, kterou máme v území. Jednu organizaci, kterou bych vyzvihla, je Mikroregion Radbuza, kde působím tedy 17 let, ale zároveň tato organizace má v tomto roce výročí a to je 25 let. Mikroregion vlastně združuje své zástupce obcí a to je právě to důležité. To je ten hlavní pilíř, kdo nám vlastně v tom území pomáhá. Dále potom Masrad Buza, před kterou jsem vlastně založila před 13 lety a funguji v ní jako předsedkyně. To je zase vlastně organizace, která nejenom združuje právě zástupce obcí jako mikroregion, ale je to takový ten pilíř, kdy spropujeme neziskové sektory, zemědělce, aktivní občany. A právě tím my v rámci našeho území už máme i možnosti oslovit právě tyhle ty lidi, kteří u nás ví. A jak říkám, 13 let už fungujeme, takže tohle to je velikánský jako přínos pro nás a co nám vlastně tu práci zjednodušuje. Chceme hlavně, aby se z energií, která se vlastně na našem území vznikne, nějakým způsobem zacházelo hospodárně a bylo využité pro tu komunitu, pro kterou má sloužit. Hlavně bych vám teda chtěla představit náš Enerkom Plzeňsko, jak už jsem řekla, vznikl v říjnu minulého roku. Vybrali jsme si pro svoje území v rámci toho, co nám Lex OZ2 nabízí, 3 ORP. Jedna část je právě ORP Stud a ORP Nířany, kde se naše místní akční skupina nachází a dále potom vidíme příležitosti právě i v blízké Plzni. V tuto chvíli jsme si vybrali malou obec do 3000 obyvatel, kde se snažíme nějakým způsobem najít na jedné straně právě to energetické společenství, tu komunitu, oslovit jí, nějakým způsobem jí vysvětlit, ukázat jí, co to znamená Lex OZ2, jaké to má přínosy. Ale na druhé straně hledáme vlastně i ty spotřebitele, i vlastně tu možnost někam tu energii dát v rámci komunity, anebo zároveň se snažíme propojit ty strany a najít opravdu nějakou tu souhru. Co se týká té obce Zbůh, tak nás mile překvapilo, že jsme našli vlastně hornickou obec, která má v západních Čechách nejhlubší důlní šachty. Takže tady nám se jakoby otvírá taková zajímavá myšlenka a to zapojit i třeba i do těch hlavních zdrojů získávání energie i například i ta gravitační možnost té energie. I v této jako lokalitě máme velkou prioritu a to je pomoci i způsobem využití bioplynové stanice, která se nachází ve Vejprnicích.
A díky tomu, že přes místní akční skupinu Red Bull máme s majitelem panem Štefánkem velké vlastně zkušenosti a dobrou vazbu v rámci spolupráce, tak i on se s náma podílel o svou problematiku, se kterou momentálně zápasí. A to je právě to, že využívá pouze 30% své získané energie, jak už elektřiny, tak i vlastně tepla. Takže to je právě taková ta možnost, kdy my se můžeme ukázat a pomáhat. Není to o tom, že sebereme někde energii a někam ji dáme, ale snažíme se vlastně pomoct i v tom místě, i vlastně takovému případu jako bioplynová stanice, najít možnosti rozšíření dodávky třeba surovin, abychom zase nešli do té vazby, že budeme využívat zemědělskou půdu jenom k tomu, abychom krmili, když to takhle řeknu trošičku nadneseně, bioplynové stanice a získávali z ní energie. Takže to jsou další možnosti. Samozřejmě my jsme v této oblasti trošičku v dílíku, takže větrné elektrárny se tady stavět určitě asi nebudeme, ale malé domácí bychom mohli. To je další vlastně jakoby myšlenka, kterou se chceme zaobírat. A taková zase vizionářská trochu je ukládání třeba energie do písku. Protože, jak jsem říkala, jsme blízko Plzni, máme tam Západočeskou univerzitu a i s ní komunikujeme o tom, jakým způsobem postupují při bádání této možnosti ukládání energie. Takže na jedné straně, abych to zrekapitulovala, tak vlastně hledáme komunitu, kde budeme mít na jedné straně vlastně výrobce, na druhé straně vlastně spotřebitele, ale zároveň tady hledáme i vlastně možnosti vlastně ukládání té energie a využívání jakoby těch zdrojů, které v té lokalitě dané je možné využít na maximum. Tak. Konkrétně, když se budeme bavit o obci Zbůh, jak jsem říkala, je to obec do 3000 obyvatel. Tohle to jsou všechno subjekty, které jsme oslovili, se kterými fungujeme, se kterými navazujeme nějakou spolupráci, ať už jsou to veřejné budovy, kterých je v obcích 12 a přímo jsou v majetku obce. Dále potom budovy občanské vybavenosti, kde se dějí už nějaké pilotní projekty k tomu, aby mohli připravit své domy nebo stavby k využití fotovoltaických elektráren. Zajímáme se o tom, jak se k tomu staví SVčka a bytové domy. Příjemně nás překvapilo, že jich je tady celkem 29, což si myslím, že na takovouhle obec, kde by člověk si myslel, že najde jenom pár subjektů, které lze propojit, tak tady jich je docela dost. A hodně nás překvapilo, v jakém stádiu jsou, protože oni opravdu jsou tak třeba budovy postavené před 6-7 lety. Takže tady vidíme velký potenciál k tomu zapojení a osazení třeba fotovoltaickými elektrárnami. Ale zase zároveň ve chvíli, kdy my uvidíme, že co se týká právě těchto subjektů, kteří mají jít svou vlastní cestou, třeba i v rámci Lex OZE 1, což tady bylo zmíněno, tak my jim chceme pomoci. Netrváme na tom, že vlastně v tomto území hledáme pouze vlastně subjekty pro zapojení do Lex OZE 2, po případě Lex OZE 3. Samozřejmě komunikujeme i s majiteli rodinných domů, s firmami, které samozřejmě mají své problémy. Dále potom máme zde vytipovaný dům seniorů a dokonce i centrum pobytových a terénních služeb. Jelikož se u tohoto typu zapojeného subjektu jedná o budovu ministerstva, zase tady máme trošičku problémy v tom, že sice můžeme některé části třeba zapojit a přemýšlet o tom, jakým způsobem bychom s ní mohli sdílet komunitní energetiku, ale problém je, že se jedná o centrální nákup, takže není to prostě jednoduchá záležitost, kdybychom si mohli říct ano a můžeme začít spolupracovat, ale jsou tu další a další vlastně jakoby překážky, se kterými se chceme do budoucna nějakým způsobem poradit. Proč vám tady momentálně nezdílím s vámi čísla, která máme, je to, že se připravujeme do výzvy číslo 7 vyhlášené ministerstvem životního prostředí, protože zde právě se ukončuje příjem žádostí příští týden, koncem tady ledna. Jehož výstupem má být přímo ekonomická analýza, zároveň technická studie proveditelnosti, včetně právě nějaké té analýzy, jakým způsobem tato komunita, po případě energetické společenství, má dále fungovat. Proto, jak říkám, omlouvám se, že se nepodělím se všemi informacemi, které mám a přímo jako nějakými jako daty, ale bohužel jdeme do konkurenčního nějakého boje, kde má být vybráno přímo 40 takovýchto modelů v rámci celé České republiky. A co se týká nás, tak my jdeme do kategorie 3, kde chceme vlastně tyto subjekty, které jsem vám ukázala, nějakým způsobem propojit. Tak hlavně, co bychom chtěli docílit. Nechceme čekat na nějaké energetické datové centrum, k
které vznikne v rámci celé České republiky. My už s mými kolegy dáváme dohromady svůj vlastní cloud, na kterém vlastně poběží opravdu snímání těch informací, aby opravdu šlo nějakým způsobem rychleji se dostat k informacím i na vyšších než měsíčních bázích. A to je na jedné straně, takže opravdu už se zaobíráme tou technologií IoT a vlastně mezi několika rodinnými domy a dalšími subjekty se snažíme testovat tento vlastní projekt, abychom vytvořili malý ekosystém v rámci té obce Zbůh a nabídli jim to. A zároveň se vlastně snažíme o to, abychom tu energii ve chvíli, ve tom pořádném momentu, kdy opravdu té energie máme dost, mohli například zajistit pro v první řadě pro seniory nebo sociálně slabší obyvatele, například ukládání energie ve formě vody a využití boilerů. A to je právě to, proč potřebujeme svůj vlastní systém. V jednu chvíli vlastně vědět, kde ty přebytky máme, a v druhé chvíli umět správně využít a poslat je tam, kam je potřebujeme. Samozřejmě chceme dále začleňovat další vlastně široké spektrum obyvatelstva v rámci této obce, tak v tu chvíli vlastně napojit i další vlastně aglomerace, které se vlastně nám nabízí. Tak, ráda bych se s vámi podělila vlastně v těch informacích, co nám teda pomáhá, naopak, co nám nepomáhá. Jedna věc je schválení Lex OZ2. Máme tam už vlastně o co se opřít, už se tam vlastně mluví o tom, na jakém území můžeme fungovat, jakým způsobem může vlastně fungovat hlasování, kdo se může připojit, kdo se nemůže připojit a pro koho vlastně to Lex OZ2 a sdílení je. Samozřejmě musím vyzvihnout i velikou spolupráci s vedením obce Zbůh, protože tato obec má vynikající oporu panu starostovi a paní místostarostce. Jedná se o to, že toto jsou vlastně s námi ti průkopníci, kteří věří nějakému vlastně vytvoření té komunity a nějaké vlastně pomoci i těm sociálně slabším a vlastně důchodcům v rámci možném využití sdílení energie k ním. Hodně nám pomáhá vlastně znalost území, ve kterém se nacházíme, protože právě vytipování nějaké obce na takovéto bázi nám pomohlo se přímo rychleji zorientovat a pomáhat už vlastně od začátku, kdy my jsme vznikli. Dále potom i dotační pomoc ze strany státu, protože to, že vlastně v rámci Nové zelené úsporám Light se mohly některé ty rodinné domy, potažmo seniori, připojit s fotovoltaikou, zajistit třeba nějaké to zateplení, tak to jsou vlastně věci, které nám hodně pomáhají, protože ty lidi vidí, jak na to. Další potom je tím, že vlastně Lex OZ2 se blížil ke svému schvalování na přelomu roku, tak už i přímo firmy začaly věřit tomu, že něčemu takovému vlastně dojdeme, že o tom se vlastně budeme bavit a už oni sami se nám vyhledávají, řeší s náma jejich problémy, obrací se na nás. Zároveň je tady i možnost využívání více zdrojů, proto my jsme nezůstali jenom u té fotovoltaiky, ale i bioplynové stanice a hledáme dál. Co nám naopak nepomáhá? První, na co jsem narazila, když jsem vlastně se snažila nějakým způsobem s mými kolegy uchopit, na jaké oblasti budeme fungovat, je zastaralá koncepce energetická v rámci Plzeňského kraje. Musím podotknout, že koncepce, která tam momentálně platí, je z roku 2003, což si myslím, že v tuto chvíli je pro nás hodně velká bariéra, protože v rámci Plzeňského kraje nemáme přijít jakoby za kým a s kým se o této problematice bavit. Další velkou bariérou pro nás je energetická náročnost obecních budov. Když už se snažíme nějakým způsobem najít nějakou budovu, kde bychom vlastně chtěli přijít s tím sdílením, tak pokud se nejedná o nějaký projekt, který se momentálně realizuje, tak my se nacházíme u těch budov s energetickým štítkem F až G, někde v těchto vlastně rámcích a toto je hrozně špatné, protože tam už nemá vlastně jakoby smysl řešit nějaké i to sdílení. Po případě opravdu jsou to budovy, které jsou už vlastně na konci našeho seznamu, pokud to opravdu nejedná se o větší komunitu, která se zde nachází přes den a mohli bychom opravdu vidět naději sdílení. Samozřejmě chybějící datové centrum. Když přijdete vlastně za obyvateli této obce a budete se nějakým způsobem bavit vlastně o šetření jejich nákladů na energii v rámci roku, tak oni chtějí vidět data. Nechtějí vidět až po roce, oni to chtějí vidět nejlépe hned. Takže to je vlastně velikánským problémem i pro nás. Co se týká osvěty, tak samozřejmě všichni tady, co jsme dneska asi stáli na tomto místě, tak vlastně vidíme, je na jedné straně skepse v rámci fungování energetických společenství, dále potom předsudky k obnovitelným zdrojům energií, to je velký problém a zároveň i chybějící osvěta u těch fyzických osob, ať už jsou to vlastně majitelé rodinných domů nebo SVček či bytových domů, protože tady opravdu je to něco, kde my přijdeme a nebýt toho, že máme velkou dobrou spolupráci
spolupráci a dobré vztahy s vedením obce a navázané vztahy v rámci té místní akční skupiny a mikroregionu, tak my bychom si opravdu připadali jako nějaký podobní prodejci, kteří něco nabízí. Další věc je distribuční poplatek. Jakmile pro tyto vlastně komunity jako takové nebude vlastně sleva nějakým způsobem řešena v podobě například pásem, jako to mají vlastně naši kolegové v Rakousku, tak v tu chvíli se tady každý vlastně ptá, pokud by vlastně cena elektřiny šla dolů a distribuční poplatky nahoru, jaký je to pro nás přínos. Takže i tohleto je vlastně velké téma. Samozřejmě my sami víme, že s tímto úplně nepohneme, ale zase zároveň můžu úplně nakonec říct, že jsem velice ráda, že kolem sebe máme jakoby plno lidí, kteří touto myšlenkou se zaobírají. Máme tady kolem sebe vlastně nejenom lidi, ale i instituce. I třeba zástupci některých těch obcí, kteří nejsou skeptičtí, což jsem za to opravdu ráda. Ale další věc, moc krát děkuji UKENu, jehož vlastně jsme členem od minulého roku, protože díky této vlastně jakoby aktivitě a možnosti se dostat vlastně někam k informacím a moci je přinášet někam dál, to je opravdu to, co nám tuto chvíli velmi pomáhá. Takže moc krát děkuji a moc krát děkuji za to, že jste se mě aspoň takhle vyslechli. Já moc děkuji a vyzvu k posledním otázkám a potom případně, pokud žádné nebudou, tak občerstvení, media kit a všechno tam najdete. Ještě tady budeme do půl jedné, pokud potřebujete. Určitě? Já jsem se zeptal, jste říkala, že oslovujete firmy v tom zbuchu. Zbuchu. Oslovujete i místní zemědělci, jaký mají přístup ty zemědělci speciálně teda k tomu vašemu projektu? To se mi hrozně líbí, tato otázka, protože já jsem vlastně minulý týden zrovna byla na setkání, výročním setkání asociace zemědělstvů vlastně v rámci Plzeňského kraje. Můžu říct, že vlastně předseda mě oslovil, aby jsem se tam přišla podívat jako host. Jsem využila možnost se teda představit a vlastně vysvětlit, vlastně jakým způsobem se stavíme k tomu, k té komunitě jako takové a možnosti sdílení energie. Můžu vám říct, že během 5 minut, co se mě vysvětli, byli velice nadšení. Nebrali mě jako člověka, který by jim chtěl zabírat pole a chtěl tam stavět vlastně fotovoltaické nějaké megalomanské elektrárny. Ale oni naopak za mnou potom ve chvíli pauzy přišli a začali vlastně řešit svoje vlastní potřeby. Takže jedna věc je bioplynové stanice, možnost jejich využití, protože oni si je využívají pouze pro sebe. Samozřejmě jakoby například změna surovin na vstupu jim velice pomáhá tato myšlenka, proto jsem vlastně i v těch výprnicích chceme nějakým způsobem o to vlastně jakoby pokusit. Druhá věc je, oni sami budují, a to mě velmi překvapilo, například vodní elektrárny. Sice to není na našem území, takže my trošičku čekáme i na možnost rozšíření se na další ORP, ale jakoby vodní elektrárny, větrné elektrárny, to jsou jakoby další možnosti, kudy se oni vlastně nějakým způsobem chtějí zaměřit. A další vlastně kategorie, krom zemědělců, jsou samostatná kapitola ovocnáři. A tam už vlastně nějaká ta agrofotovoltaika jako taková je vidět, někde nějakým způsobem se využívá. A to jsou všechno jakoby ty vlastně možnosti, kterými my se zaobíráme. Není to jenom o tom, že tady vidíme bioplynovou stanici a máme tady vlastně jeden subjekt, ale vlastně zkoušíme, kudy dalším jakoby principy se můžeme posunout dál, ale jsem velmi ráda, že na to pozitivně reagují, že opravdu nepřišli s tím, a je tady někdo, kdo chce prostě zabrat naše území a chce prostě rozšiřovat fotovoltaické elektrárny po něm. Takže asi tak.